Ahoj, já vás zdravím v dalším videu, udělej si sám. No a dneska tady bude nový Playmobil video. Já vám ukážu, jak můžete udělat hezkou tašku pro tuhletu figurku. Takže, budete potřebovat takovýhle flíz, pak voši pásku. Můžete si toho jednorožce klidně namalovat sami, anebo prostě nějaký motiv vezmete od někud. Tak jako já tady. No a pak tady mám lepidlo a ještě takovýhle provázek. Tady jsem vzala takový ty klasický papírky, z kterých jsem předtím udělala i tu sukni. A ty papírky... Takhle, nebo vezmu jeden, takhle ho přeložím. Tenhle ten papírek položím vlastně na tu látku a obstřihnu to. Můžete si to klidně obkreslit, ale jsem to stříhala napřímo. Tak. Z tohohle teda vznikne základ té tašky. Zatím je to takhle zvlášť. Vezmeme provázek. To bude držátko té tašky. To ucho. Část se takhle překryje dovnitř. Asi takhle do poloviny zhruba. Pak tam dáme teda to lepidlo. No a přilepíme. Dobře to podržíme. Musíme počkat, až to stuhne. No a mezi tím, co nám ta taška schne, tak si vezmeme tenhle ten motiv toho jednorožce. Tak, já jsem to tam už přilepila. A takhle vypadá roztomile ta taška. Je tam spousta místa, třeba na botičky nebo na něco. Je to taková plážová taška, dá se to krásně dát takhle přes hlavu. Je to super velikost, si myslím, zrovna pro tuhle figurku. Můžete dělat klidně se dvěma uchy, s jedním. Ale každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Budu mít radost, když dáte palec. Pokud máte přání, dotazy pište. No a... odebírejte a já se těším příště, mějte se hezky, ahoj.